Hejtman Středočeského kraje dr. Josef Řihák navštívil několik míst ve Středočeském kraji. Jeho kroky zamířily do rozestavěného domova pro seniory v Uhlířských Janovicích. Zajímalo nás, zda bude tento projekt dokončen. A tak šance je vždycky, víte, že my jsme teď přišli do vedení kraje, zrušili jsme nebo pozastavili jsme ty priority, které tady byly na několik let dopředu a snažíme se ten seznam trošku změnit, to znamená, že budeme vyškrtávat některé akce a uvidíme, jak to dopadne. Třeba u Zdeňka Siblíka, který má sociální služby i u mě, je toto jedna z priorit, ale my si musíme vzít v úvahu několik věcí, to znamená zadluženost kraje, jaká je v současné době, jaká je rozestavěnost různých objektů a to financování uvidíme, protože já tady slyším, jak na to máme peníze v Evropské unii, to prostě není pravda. Tam je částka něco kolem 70-80 milionů v regionálním operačním programu na všechno, co bychom teď dělali ze sociální péče. Tady se musí asi předělat i projekt, ne trochu? Určitě, tak ten projekt není problém, ten se už předělával, takže by se udělalo pouze výběrové řízení, ale problém je, kde vezmeme těch 150 nebo 180 nebo 200 milionů korun. Kdy byste mohli rozhodnout? Tak já si myslím, že do 14 dní musíme mít jasno, protože jsme řekli, že pak půjdeme před zastupitelstvo s tím opraveným zásobníkem a pokud bychom to chtěli tady začít dělat, tak musíme v letošním roce kopnout. To znamená, musíte mít výběrový řízení, musíte mít vše k tomu připravené, takže bychom začali podle mě ještě před zastupitelstvem. Vy jste tu poprvé, překvapilo vás to, jak je to veliké nebo v jakém je to stavu? No to je v krásném stavu, když se podíváte, tak tady není špatného, ty cihly vám dneska vydržely, je vidět, že se tady o to někdo staral, že jsem docházel, protože většinou ty stavby, já říkám, to je o první cihle, která přijde do okna, o prvním rozbitým oknu a pak už se to vykrade všechno, tak určitě je dobře, že se tady o to postaráno, já si myslím, že to je v dobrém stavu a já s tím osobně nemám problém. Problém je, kde se berete ty peníze. Bych se zeptal, jestli kraj nebude chtít trošku taky zvelebit to okolí toho domova důchodců, protože to napojení na infrastrukturu, viděli jsme takovou rozbitou silnici tady trošku, ale ty záležitosti, jestli se nebude počítat i s tím, že by zároveň té obci pomohlo s nějakým, že ty seniori tady budou žít, že jo? Záleží plně, jak to je, či to je silnice, jestli je to obecní, tak obce mohly požádat kraj vyčleně ze svého, co měl na evropský fondy 200 milionů korun a obce mohly žádat, tuším, do konce ledna o tuto podporu. Já si myslím, že nejdřív musíte něco dostavit, udělat a jestli jsou ty silnice naše, budeme muset poopravit, ale těch peněz v kraji je prostě málo. Jestliže teď si řekneme, uděláme tady něco v okolí za 20 milionů, tak si musíme říct, kde je teď vemu. Ten rozpočet je schválen. Přece tam jste říkal, do 14 dnů bude jasno nejenom o Uhlířských Janovicích, ale i o dalších projektech. Pokud byste se rozhodli Uhlířské Janovice, ano, může nastat i varianta teda, že Uhlířské Janovice ne, předpokládám. Ale pokud se rozhodnete Uhlířské Janovice, ano, na úkor čeho? No, na úkor toho, co už je tam například projednáno. Nejdřív bychom museli, no to je složitý, já říkám, z evropských fondů tam máme teď v současné době asi 70, možná 80 milionů. Ty peníze musíme někde vzít. No. Vláda má dostat, nebo Česká republika má dostat ještě několik set miliard korun, které se začnou rozdělovat od roku 2015. A pokud já jsem předběžně četl, co schvaluje vláda, protože se o to musíme zajímat, tak tam by měly být 4 prioritní programy pro kraje. To znamená, mělo by se jednat především o dopravu, zdravotnictví, sociální péči a školství. A z toho by čerpali ty další eurofondy. Jestliže my nezačneme, letos nekopneme a nedoděláme to do roku 2015, to se bavíme o regionálním operačním programu. Když to evropské fondy, které sem přijdou v roce 2015 několik set miliard korun, tak to už schválila předběžně vláda, tak by se krajů týkaly 4 oblasti a teď se domluvá mezi asociací krajů a vládou, jakým způsobem by se přerozdělovaly ty peníze na kraje jako takové.
Další místo, které hejtman Josef Řihák v rámci své návštěvy po Středočeském kraji navštívil, bylo sportovně rekreační centrum Vrch Bělá, nedaleko Mladé Boleslavy. Co vše zahrnuje rekreační centrum a jaká je budoucnost této stavby? Tak Vrch Bělá je krásné, nebo až se dostaví, bude to určitě krásné turistické centrum. Je tady spoustu, já bych řekl, nedočené přírody, to jsou taky ty bývalý vojenský újezdy, prostory, které nejsou zničeny. Co se týká stavby, tak ta je například možná 60-80% již hotová, to znamená, byli jsme se tady podívat na ty zařízení, kde budou hostinské činnosti, ubytování, ale bude tady inline dráha, bude tady rozhledna, bude tady i zoo, dětské zoo a jiné prvky, na které nám přispívá Evropská unie zhruba 85%. Rozestavěné muzeum Mladé Boleslavy bylo posledním místem středeční návštěvy hejtmana. Zde si Josef Řihák vše za účasti novinářů prohlédl a my jsme se zeptali na budoucnost Mladoboleslavského leteckého muzea. Ano, to letecké muzeum, jak jsem byl informován, je jedno z prvních takto velkých v celé Evropě. Jsou tady první historické letadla, která byla vůbec v Evropě postavená. Samozřejmě je to hezké, ale bohužel musí to kraj zaplatit celý za těch 150 milionů korun, protože došlo k nějaké chybě a my nedostaneme evropské dotace. To znamená, musíme to celý zaplatit, jak se říká, natvrdo ze svého. Projekt Mladoboleslavského muzea letectví je již téměř hotový. Zbývá provést poslední úpravy a nainstalovat expozici.